Marie Terezie nastoupila na trůn v pouhých 23 letech. Okolní mocnáři si brousili zuby, aby jedinou královnu na českém trůně připravili o území i moc. Jenže Marie ve skomírající habsburské monarchii začala zavádět reformy, které posílily její zemi i její reputaci. Tady je pár nejdůležitějších. Zavedla společnou měnu a první papírové bankovky. Dokončila tereziánský katastr, kde byl zaznamenán majetek a půda sedláků, šlechty a církve. Zavedla povinnou školní docházku pro děti od 6 do 12 let. Zrušila clo mezi zeměmi rakouské monarchie. Zakázala mučení při vyslýchání vězňů. Zavedla evidenci obyvatel, budov i pozemků a také popisná čísla domů a příjmení. Tohle všechno dokázala i přesto, že byla prvních 19 let své vlády téměř nepřetržitě těhotná. Na její potomky se těšte v dalším videu.